Tak ahoj všem, zdravím z Dominikánský, tady Miguel, Dominikánská republika. Co vám dneska jdu ukázat? Jdu vám ukázat jeden shopping, protože Dominikánská to je samozřejmě nejen palmy, moře, hezký holky, rum, kafe, ale jsou to taky cigára. Takže jsme v jednom shoppingu tady, Dominikánský, kde vám chci ukázat, kde si můžete koupit ty opravdový, ty dobrý cigára, protože na pláži ty prodejci vám sice nabízejí ty doutníky levnějc, ale pozor na to, tam ty kluci ty doutníky vám prodají možná levnějc, ale tahají se s tím na tom sluníčku každý den a ty doutníky pak přivezete domů, chcete ho někomu dát, obdarovat a rozpadne se na prach, protože je vysušený, hnusný. Takže jsme tady vidíte, mají tady všechny možný